jsi se krásná, mama. Akorát kozy už tak nedržej, no. Kurva, mama! Nemluv takhle o sobě, nebo tě zabiju, fakt už! Co je? Můj fotr je buzerant. Mně se taky jednou zdálo o Ježíšovi. Měla bys ho poslechnout. Chtěla bych mu ho vykouřila. Čekáš, pucaj! Stop! Do ryci! Čo čumíš do tej kamery? Čo tam čumíš? Na čo tam čumíš? Ještě raz tak tě odtiaľ povyrazím. Když on vymě. Dajte mu inekciu do ryti. Do ryti?